Čau lidi. Čau. Vítám vás u novýho videa. Dneska jsme v Plzni a budeme pokračovat v tom, v čem jsme skončili minule v Brně, protože ta Street Tour Brno nás hodně bavila. Bavilo nás jezdit po městě a hledat spoty, takže dneska to bude něco podobného. A jsem tady zase s Vaškem Kolářem, tak jako v minulém videu. Vaškovi jsem chtěl pogratulovat, protože teďka nedávno vyhrál titul mistra světa v bike trialu. Díky moc. Takže je čest mít takovýhleho ridera světového kalibru v mým videu. No a my vyrazíme na spoty a uvidíme, co se nám podaří najít, a doufám, že vám se to bude líbit. Jo, jdeme na to. OK, tak jedem. Plzeň a jdeme na lov spotů. Snad něco najdeme. Yes. Snowbitch, nejlepší skate shop v Plzni. No počkej, tak já tam zkusím vylézt. Yes. Přehnaná, ty vole, sada. Hele, ty malý skateparčík. Dáme pár fláků. Ahoj. Yes. To stačilo a jedem dál, kam? Jel bych doprava. Ty vole. Už jedem. Pardon. Yes.
Minimal Life. Yeah, boy. Dej odběr. Jo. Jo. Tak vejš už to nejde. Stalo se lidi, víška. Tak vejš už to nejde. Strach z výšek, ale vejš už to nejde, tak jedem dolů. Okay. Pouštěm. Já jsem tady našel jsem tady takovýhle spot u řeky. Tady v Plzni je jinak všechno u řeky. Jo. A je to takovýhle drop. Je to docela velký. Takovýhle dropík a malej dopad do trávy. Tak uvidíme, zkusím no-handa. Dobrý spot. Pěkně, pěkně. Dík, my friend. Díky. Dobře. Čum, vaše kolář pro bike trial. Další skatepark. Další.
Takže jsme zpátky, kde jsme začínali. Máme za sebou super odpoledne tady v Plzni. Podařilo se nám najít docela dost spotů, i když věřím, že spoustu jsme jich ještě neobjevili, protože jsme se měli fakt na blind. Každopádně doufám, že se vám to líbilo a pokud jo, tak mi nechte komentář a třeba příště přijedeme i do vašeho města. Ještě jedna věc, Vašek tady dneska taky natáčel video. Udělali jsme takovou Game of Bike na streetu. Myslím, že je to docela zajímavý, takže určitě koukněte i na jeho kanál, kde tohle video vyjde. Nechám vám to dole v popisku. Takže mějte se pěkně a příště zase na viděnou. Díky za super session, kámo. Čau. Dobrý, vole.